Ahoj, já jsem Štěpán a rád bych vám vyprávěl svůj čajový příběh. Ten začal v Nepálu v květnu loňského roku, když jsem se vypravil do Nepálu, ne proto, abych dovážel čaje z Himalájí, ale proto, abych si splnil svůj celoživotní sen a tím byla cesta do základního tábora Everestu. Během té cesty jsem potkal místní lidi, poznal místní kulturu a seznámil jsem se se šerpou Rádžou, který mě doprovázel po celou cestu. Díky tomu jsme se stali dobrými kamarády a právě Rádža pro nás dneska vybírá ty nejlepší ručně sbírané čaje a posílá nám je do České republiky. Dovážíme je napřímo bez prostředníků a balíme do 100% recyklovatelných obalů, které jsou navrženy tak, aby zachovaly ty nejlepší chuťové a aromatické vlastnosti každého čaje. Pokud se chcete dozvědět víc, sledujte naše sociální sítě nebo naši internetovou stránku www.sherpatý.cz.